Hra Hogwarts Legacy nabízí obrovský svět na prozkoumávání, ve kterém můžete najít několik easter eggů a my se teď na pár z nich podíváme. Číslo 10 a tím je odkaz na Voldemorta. Tenhle ten easter egg jsem na internetu nikde neviděl, takže je dost dobře možný, že jsem jeden z prvních lidí, co na to přišli. A tenhle ten easter egg se týká právě Voldemorta. Ačkoliv se hra odehrává více než 100 let předtím, než se Voldemort vůbec narodil, i tak ve hře najdeme na něj referenci. A to po době dialogu, kteří mezi sebou vedou dva muži v prasinkách. Kde se baví o tom, že vás krv jednorožce udělá nesmrtelného, ale za jakou cenu. A tímto odkazují právě na první film Harryho Pottera Kámen mudrců, kde Harry Potter v zapovězeném lese spatří Voldemorta pít právě krev jednorožce. Číslo 9, odkaz na tajemnou komnatu. Pokud budete plnit vedlejší mise se Sebastianem, v jedné misi najdete skrytou místnost Salazara z Miozela a v ní svitek, kde píše o tajemné komnatě a o baziliškovi, jakožto o nástroji, která má školu zbavit mudlovské krve. Zároveň ve zmiozelské koupelně můžete najít vchod do tajemné komnaty, stejně tak i s kohoutkem, na kterém je vyobrazen had, který právě slouží k otevření tajemné komnaty. Bohužel do tajemné komnaty jakožto samotné se dostat nemůžete, tuhle tu chvilku to bohužel nějak nejde. Je třeba možný, že v budoucnu formou DLCčka se do tajemné komnaty podíváme, ale v tuhletu chvilku to bohužel možný není. Číslo 8. Ohnivý pohár. Pokud se dostanete na nejvyšší bod točivého schodiště, na tom nejvyšším bodě se vám spustí dolů ještě žebřík. Jakmile po něm vylezete, dostanete se do místnosti s trofeji. V této místnosti easter eggů najdete určitě spoustu, ale za mě ten nejzajímavější easter egg je ten, že zde můžete najít schránku, která obsahuje ohnivý pohár. Číslo 7. Další odkaz na Voldemorta, tentokrát na Viteály. V knihovně s omezeným přístupem si můžete všimnout jedné knihy, která nejvíce vyčnívá. Zároveň u této knihy najdete svitek k použitím kouzla Revelio. Tady ta kniha je speciální tím, že obsahuje informace právě o Viteálech. A právě díky této knize tak se Voldemort o Viteálech vůbec dozvěděl a dozvěděl se, jak svou duši roztříštit na 7 kousků. Číslo 6. Hermiony mnoholiční lektvar. Pokud vejdete na dámské toalety poblíž učebny profesora Figa, najdete v jedné kabince mnoholiční lektvar. Stejným způsobem vařila Hermiona mnoholiční lektvar v tajemné komnatě. Akorát to trošku nevyšlo, jak se všichni pamatujeme, tak místo vlasů do mnoholičného lektvaru dala chlupy kočky, když se proměnila v kočku. Budeme jen doufat, že tyhle studenti měli o trošku větší štěstí. Číslo 5. Fanfrpál. V hře sice Fanfrpál nenajdeme. Proč? A jestli vůbec někdy do hry bude přidaný, tak jsem rozebíral už v minulém videu, když tak vám do popisku hodím odkaz právě na to video. Každopádně Fanfrpál ve hře jakožto samotný není, minimálně ne hratelný. Hra i přesto obsahuje strašně moc easter eggů právě na Fanfrpál. Fanfrpál je ve hře několikrát zmiňovaný a několikrát omílaný pořád dokola, proč je zrušený. Ale i přes tohleto všechno, tak vy se na Fanfrpálový zápas můžete podívat. Nebo spíš bych měl říct na zápas mini Fanfrpálu. Jedná se totiž o to, že pokud vejdete do kabinetu Madame Kogavy, která vás mimochodem učí lítat na koštěti ze začátku hry, tak naproti jejímu stolku najdete zmenšené hřiště Fanfrpálu, kde se ale odehrává skutečný zápas. Takže i když vám hra nenabízí možnosti Fanfrpál zahrát, nabízí vám totiž možnost se aspoň v miniaturní verzi kouknout na zápas. Ještě než budeme pokračovat, tak vám něco řeknu o dnešním sponzorovi. A tím je KeysFun. Na tomhle e-shopu naleznete mimo jiné i klíče na Windows 10, což se obzvlášť teď bude hodit, protože Windows 10 už oficiálně přestali prodávat a Windows 11 zatím nejsou úplně doladěný k dokonalosti. Takže pokud byste náhodou scháněli klíč třeba do Windows 10, tak v popisku videa naleznete odkaz na KeysFun a do popisku vám ještě tak hodím i slevový kódy, takže ještě tak na váš nákup můžete použít. A děkuju KeysFun za sponzorování dnešního videa. Číslo 4. Brumbál. Stejně tak jako Voldemort, tak ani Albus Percival Wulfric Brian Brumbál nebyl v době hry ještě na světě. Přesto vývojáři dali jeho podobiznu na točivé schodiště. Minimálně postava z tohle obrazu tak je hrozně podobná Brumbálovi z prvních dvou dílů, kterého hrál Richard Harris. To, jestli to Brumbál je nebo není, bohužel potvrzení nemáme. Já si osobně myslím, že to Brumbál bude. A zajímal by mě váš názor, jestli v tom taky tu podobu vidíte, či nikoliv. Číslo 3. Klofan. Hypogryfa jménem Klofan se z filmu Vězeň z Azkabanu pamatuje snad úplně každý. Zároveň si asi všichni pamatují, že údajně Klofan umřel. Říkám údajně, protože všichni ve finále víme, že ho Harry s Hermionou osvobodili, ale o to nejde. Údajně Klofan umřel. A to je právě easter egg, který najdete i v této hře. Ačkoliv Klofan ve skutečnosti neumřel, tak vývojáři se rozhodli mu sem dát náhrobek. Ještě než řeknu poslední easter egg, tak přidám pár bonusových.
a jeden z nich tak jsou bonbony s kouzelnými efekty. Ve filmu Vězeň z Azkabanu Harry se Seamusem, Ronem a Nevillem tak zkoušejí právě tyhle ty bonbony. S tím, že Neville zní potom jako slon, Ron zase jako lev a z Harryho se stane mašinka Tomáš. Ve hře tyhle ty bonbony taky můžete najít a jakmile je ochutnáte, tak se z vás stane drak a vy všude začnete chrlit oheň. No dobře, tak aspoň ta část s tím chrlením ohněm byla správně. Další bych zmínil Weasleyovi. Ve hře vás bude vyučovat jedna z předků Weasleyových a zároveň se potkáte i s jejím synovcem. Dále v prasinkách najdete žertovný stánek, podobný jako měli Fred a George. A zároveň tam uvidíte kluka se zrzavými vlasy, poměrně odošeným oblečením. Jakožto odkaz asi na Rona, anebo na to, v jaký finanční situaci Weasleyovi vždycky byli. Když už jsme učí Weasleyových, tak další odkaz je na Ronovo kouzlo, nebo spíš na Ronovo zlomenou hůlku. V určitou chvíli, pokud vy se dostanete na ošetřovnu, tak zde najdete svého spolužáka, který ale zvrací slimáky, stejně jako Ron v tajemné komnatě. Předtím, než řeknu poslední easter egg, tak bych chtěl upozornit, že se jedná o spoiler. Takže pokud tu hru ještě nikdo nehrál a nechce si tuhletu misi spoilerovat, tak bych vám poradil přeskočit tady ten easter egg. Číslo 1 a relikvie smrti. V jedné příběhové misi, konkrétně v jedné ze zkoušek, které dostanete od Keeperů, což jsou ty 4 učitelé, kteří vám dávají různý zkoušky, vy je potom plníte a odemykají se vám nové schopnosti a postupujete dál v příběhu. Tak jakmile přijde na řadu třetí zkouška, tak se dostanete do křížku se smrtí. A během téhleté zkoušky tak se setkáte se všemi třemi relikviemi smrti. Takže se z vás na chvilku stane pán smrti. I když to lorovi asi úplně nedává smysl, tak ve hře tady ta možnost je. Tak, a to by bylo tak nějak všechno pro ten seznam. Neříkám, že to jsou všechny easter eggy, ta hra obsahuje spoustu dalších a dalších easter eggů, těch easter eggů je tam strašně moc. Pokud byste náhodou chtěli další video o easter eggách z této hry, tak mi to ještě tak napište dolů do komentářů a já se sama uvidím, uslyším zase někdy příště. Děkuju moc všem za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za podporu, kterou mi dáváte. A pro nový odběratele doufám, že se vám tyhle videa i nadále budou líbit a že vás s nima nesklamu. Mějte se krásně a zatím čus.